jsme ve fundusu ve skladu filmových rekvizit a jak je vidět, tak... Blbej. Dobrý den, pane inženýre. Pan inženýr Freund, dobrý, co pak? Nešlo by to, že bychom to dneska zrušili, jako že by to nebylo, jo. Já bych se vám revanžoval, jo. Jako úplně. Jako že bychom to vynechali. Dobře. Jo? Tak jo. Jste se úplně zbláznil, ne? Co je? To je pravidelná rubrika, to tady musí být. Dneska to není zrovna bezpečné, víte, já už to včera zkoušel, podívejte se, jak jsem dopadl. Pěkně vymalovaný, hezky. Zrušíme, jo. Ne. Já jsem věděl, že se tady dneska mluví o pohádkách, ano, jo. Ano. Připravil jsem si krásný rekvizity z jedný z nejhezčích pohádek, jo. Obušku z pytle ven, jo. No. A? No ano. Tak jednak je tam ten voslíček, jo. Voslíčko otřese. No. Jak se zatřese a padají zlaťáčky. Jo, padaly ještě minulý týden padaly, jo. Já. A dneska už z něj nepadá nic, jo. Jenom teče, já se na to ne, já to dělat nezvuknu. Co z něj teče, zlaťáčky? No, žlutý to je. Jo, takhle. Ale... Vosla sem tahat nebudeme. Ne. No, tak pak je tady tenhle ten ubrousek, jo. Ubrousku prostři se. U brousku prostřice, přesně, jo, hele, no. Ještě minulej týden mi prostřel, na co jsem si vzpomněl, jo. Fakt? Včera začal stávkovat. Jak to? No včera ještě neprostíral nic, za to dneska. Já bych to neskoušel, to není to hezký pohled. A není to tím, že jste ho prostíral jenom jednou rukou, když tu druhou máte stávku? Tak to schválně zkuste, jo. Schválně, tak počkejte, já ho tady narychtuju nějak. Ne, takhle, hlejte. Co si myslíte, že to pomůže, já nevím teda. No. Tak to řekněte. Chcete to, jo? No. Tak jo, no, tak. Tak u brousku prostři se. No, prostři se a hovno, no. Já teda nevím, no. Se neprostírá, se posírá. Jediný, co jako teda spolehlivě funguje, jo, no. To je to obušku z pytle ven, no. Ale to bych teda fakt neskoušel. No tak hlejte, já vám něco povím, no. Aspoň něco funguje. Ne, tak, ale to musíte ukázat. Podívejte se, jak jsem dopad, jo. Otřes mozku, jo. Teďko ta ruka, ta je jak žužu, jo. Ta je jak chapadlo. Tam, já mám vevnitř jenom kostní moučku a kdybych neměl tu sádru, tak ona tu vlaje ve větru jak prapor, jo. No, to bych fakt neskoušel. Jako, sás, doteďka tady divák viděl akorát hovno, takže teď bylo dobrý, kdyby aspoň něco fungovalo. Mně to je jedno, helejte se, já to klidně udělám, jo? Tak, dobře. Tak obušku z pytle ven, jo? No, ty brdo, už to začíná. Občané, rozejděte se! Tady žádná demonstrace nebyla povolená! Já to vyřeším, obušku neblbni, ale máme holé ruce, obušku. A na mě, pravda a láska zvítězí, šmejde! Vlastně ty holí ruce! Počkej! Ježiš, holí! Dátek holí, lehno! Pojďte! To je holí! Trhli!